Sérii republikových šampionátů v jezdeckých disciplínách uzavřelo začátkem října mistrovství v paravoltiži, které hostila tělovýchovná jednota Orion v pražském Braníku. V průběhu akce jsme pro vás připravili 15-minutovou reportáž, kterou uvidíte ve středu odpoledne na programu ČT Sport. Po televizní premiéře pořad najdete jako obvykle také v internetovém archivu i vysílání ČT, nebo si ho můžete pustit při repríze v sobotu ráno opět na sportovním kanálu České televize.